tuto chvíli bychom rádi pozvali na pódium člověka, který spolu tady s Václavem Šplíchálem před těmi 21 lety byl u zrodu téhleté akce. Mám na mysli pana hutmistra Zdeňka Andrese. Bohužel letos tomu tak už nebude. Pan hutmistr 10. března vyměnil naši pec Magdalénu za nějakou jinou tam nahoře, odkud se na nás dneska jistě dívá. Rádi bychom ho všichni pozdravili a řekli mu, že nám bohužel bude tady chybět. A tak vás prosím, abyste takovou malou chvilkou ticha, možná i povstáním, poslali Zdeňkovi tam nahoru pozdrav. Tak já bych možná mohl začít poděkováním paní starostce a řediteli muzea, který při příležitosti našich 80. Zdeňka Andrese a moje, tak nechali udělat tyto dvě sošky. Je to vzpomínka na Zdeňka Andrese, který nás vlastně opustil, ale jeho duch, jeho přítomnost je tady tím záběrem jeho rozmachu. To, co pro tuto akci udělal, tak pořád s námi, jak dívá se na nás z toho sklářského nebe a zdraví nás a teď nám snad drží i palce, aby nepršelo. Ano, vidíte, ta krásná fotka vystihuje našeho vzácného přítele, pana hutmistra Andrese. Myslím si, že je to zlomový, ten 21. ročník, ta načatá třicítka vlastně těch svátků skla, protože dochází k jakýsi obměně, bych řekl, generační, protože my už jsme zůstali jakoby veteráni tři. Ta generační nová doba nastává tím, že jeho žezlo vlastně přebírá, jeho funkci přebírá jím vybraný hutmistr, který má svoji huť v Častolovicích u České Lípy a který vlastně má důvěru toho kolektivu. Takže to je i nová, to je ta nová uzlová, předělová cesta nebo moment, ke kterému dochází teď. My ti přejeme na této nové cestě v tom přelomovém období vlastně všechno pěkný a aby se ti to dařilo tak jako Zdeňkovi a jsme přesvědčeni, že se to podaří. Blahopřejeme. Moje funkce hutmistra
prakticky není až tak nová, protože prakticky jsem pomáhal Zdenkovi už s vedením už posledních, já nevím, 4-5 let. Jo, takže co se týká téhle funkce, tak jsem vlastně jel v rozjetém vlaku. Pro nás se nic nezměnilo, akorát prostě je to zodpovědnost toho, že ta akce musí pokračovat každý rok prostě a zodpovědnost vůči dalším generacím to dotáhnout prostě do nějakého svůjho konce, tu káru prostě táhnout toho kolektivu a není to práce jednoho člověka, je to práce celého týmu. Tady bychom nedokázali nějaký velikánský pánvičky utavit v té peci a my si takhle, my tam máme ty pánvičky dvě, tak třeba z jedny děláme a do té druhé se ty odstřižky, jak se říká, tak my si je tam dáváme zpátky a ono za to zase, než se ta jedna pánvička vybere, tak vlastně v té druhé se to utaví, ty odstřižky. Jednou jsem na horách se setkal s dvouma sklářema a od té doby oni mě pozvali potom sem. Oni jezdili ke mně na chalupu, pak mě pozvali sem. A zase já jsem jako druhý zaměstnání dělal v lese, takže jsem dělal se dřevem. Měl jsem i vybavení, že jo, na to. No a tak jsem říkal, tak zase já budu dělat tuhle práci. A jako seznámil se svýma s těma ostatníma. A jsme velice dobří kamarádi a já je navštěvuju v těch malých soukromých sklárničkách. Oni zase jezdí třeba ke mně. Takže je to takový kamarádství životní. Prostě vzniklo ze sportu vlastně. A z lásky k horám. Už jen pojď, přestaň se bát, to skok se dá dál tvarovat. Tak už jen pojď. Tuhle pec stavil můj táta s panem Andresem a s panem Špíchalem a s Pepou Kadlecem. To jsou čtyři lidi, kteří mají vlastně největší
největší zásluhu na tom, že ta pec vůbec tady stojí. A já jsem sem začal jezdit s tátou, když jsem začal chodit na školu. Když jsem se začal učit na skláře, oboru na škole, tak mě táta začal brát sebou. Takže já sem jezdím od svých 16 let. No, je to, dá se říct, jako rarita, protože sklo tavený dřevem už se od nějakých prostě 200-300 let už nepraktikuje, že jo, ale prostě, protože se tady v Orlických horách prakticky tavilo, že jo, dřevem, tak proto se obnovila ta tradice na dřevě, protože sem nikdy plyn a tyhle by možnosti doby nedošly, že jo, takže proto vycházíme z toho, co tady je. Používá se jenom dřevo, protože je to ukázka toho, jak dřív tavili sklo. No, my používáme smrkový, březový nebo i bukový dřevo, takový, jaký nám tady připraví. Ale dřív se použilo skoro výhradně buk. A ten buk měli vlastně na skládkách 3 až 5 let, protože v tom rozmezí má ten buk největší výhřevnost. Rukama se k té peci jako nedostanete nějak, aby se tam dozadu srovnal ty polena. A musí se to neustále posunovat, aby to postupně se to dřevo ohřeje a vzadu už vlastně plynule hoří bez nějakých problémů. A pak taky, teď, když se podíváte na komín, tak tam vůbec nekouří z toho komína. No, po 6 hodinách se střídáme, protože u té pece, potom ještě, jak třeba bylo teplo včera, tak u té pece je 50-60 stupňů. Právě proto, že dneska už ty topči dělají tu práci jenom nárazově jednou za rok, tak nepoznají splamené, nepoznají, jaká je tam teplota, než to dřív. Se vlastně tohle řemeslo dědilo z otců na syny. Máme my tam tak minimálně jak těch 1150 stupňů, aby se dalo to sklo foukat. No a to současně, kdyby tam držíme, tak těch 1150 až 1220 se to pohybuje, protože tohle je vlastně takový malý model PC, který ve skutečnosti by nikdy v žádný sklárně nemohl pracovat. Tam byly daleko větší. Je to pro mě podsta určitým způsobem, že jo. Samozřejmě jako by to bylo určitě pro každýho, že jo. Protože ono nějakou takovou funkci po takovém člověku, jako byl Andrés, dělat, jo? To jako už by se dalo říct, dá se co říct, že jo, protože on zaprvé byl osobnost a tak jako by se dalo říct, dostat se úplně na jeho místo, protože jako hutmistra jako dělá Petr Červený, který si to úplně zasloužil nejvíc. No a tu funkci toho mluvčího, že mi dali, no, nemám k tomu co říct, je to krásný. Prostě musí člověk o tom něco jako vědět, že jo, znát ty lidi, což není problém, protože za ty leta, co sem jezdíme, tak se známe všecky velice dobře a za druhý jsme všecky z jednoho kouta, že jo? Jsme všecky z té český, kolem té český Lípinovej Bor, dělávali jsme spolu ve fabrikách, no, takže to jako problém žádný pro mě jako není. No. Já už jsem byl mladý.
ta nikdy měla. Celý život já jí chtěl milovat. Kdo byl v jím těle, však nedal mě spát. Whisky a ženy mě naučil znát. Cigaretem, whisky a víno a ženy. Kdo tyhle ty věci já tolikrát měl. Cigaretem, whisky a víno a ženy. S těm já za čas se rozloučím děl. Spousta lidí nemá vůbec představu o tom, jak se sklo vyrábí. Je člověk, který to nikdy neviděl, tak jako nemá vůbec představu, co to obnáší vyrobit jednu skleničku. A tahle akce právě těm lidem nebo lajkům vlastně ukazuje, jak je to krásná, ale zároveň náročná práce. A přínos pro nás je v tom, že pak lidi, kteří takovouhle akci navštíví a vidí prostě tu sklářskou práci, co obnáší, tak pak dokážou ten výrobek ocenit a koupit si ho nebo zaplatit. Až si zinče pojedeš k prérii blíž, můj možná zaklopne pomalý křímoč, leží tam pod zemí zapomnění. Ten, co ti zaspívá naposledy, cigaretem, whisky a víno a ženy. Pro tyhle ty věci já tolikrát měl. Cigaretem, whisky a víno a ženy. S tím já za čas se rozloučit měl. S tím já za čas se rozloučit měl. Tak každý sklář má svůj rukopis, že jo? Jako malíř, tak je sochař, tak má svůj rukopis, každému vyhovuje jiná technika, takže vlastně, když se to dá dohromady a je to prostě pak jako celek, tak je to vlastně průřez té šikovnosti těch skládů. Po těch 20 letech, co jezdíme sem do Dešný, tak už jsme si na publikum zvykli. Už nám to tolik, samozřejmě, že po ránu se nám trošku klepou ruce, ale časem prostě a za ty roky, co sem jezdíme, tak už jsme na obecenstvo zvykli. Tady před lidma, my jsme jako s bratrem dohromady, jsme udělali asi 5 kusů a tak. A teďka jsme dělali malou římskou karafku, to byl poslední kus. Zkus se povedl, dostali jsme ho až do chladící pece, takže se cítím dobře. A doufám, že to vydrží v chladící peci a ráno ho budeme moc vydražit. Dřív ve středověku se foukalo prostě bez forem. Lidi prostě dělali ty kusy se dělali přibližní, prostě ani jeden kus nebyl stejný. Snažili se docílit, že jo, aby to bylo stejný, ale bylo to plus minus. My si dneska pomáháme dřevěnýma formama. Zas tím, že jsme rodina, tak to není takový problém. Jako, samozřejmě, že mezi náma někdy nějaká ponorka byla, ale tím, že jsme bráchové, tak se to vždycky vyřešilo k dobrýmu. Jako, takže, ale jak říkám, no, už toho moc nenamluvíme při práci. Takže my už přesně víme, co máme nabrat, kde má ten druhý stát, jo, to už je takový malý koncert. Jo. U stánku na levnou krásu postávají a smějí se času s cigaretou a s holkou, co nemá kam jít. U stánku na levnou krásu postávají a smějou se času s cigaretou a holkou, co nemá kam jít. Skleniček pár a pár tahů strávy. Uteče den, jak večerní zprávy. Neumějí žít a bouřej se a nepo. Nepo a neposlouchaj. Pak už je zahlídlý svět, mají na duši vrásky. Tak málo je lásky. Ztracená víra, hrozně zmi nic nepo a nepozbírá. U stánku na levnou krásu postávaj
a ze slov a hlasů poznávají, jak málo jsme jim stačili. Stačili, stačili, u stánku jsme tlačili. Stačilo. Výborně. Jedeme dál. 1600 poprvé. 1600 po druhé. A 1600 korun po třetí. A 3200 korun po třetí. Po třetí. 9500 poprvé. 9500 po druhé. 10500. 10500 po prvé. 10500 po druhé. A 10500 po třetí. Pánové, oběma vám blahopřejeme, protože to byl krásný gentlemanský souboj. Posedíme, popovídáme, vypovídají se lidi z problémů, z toho, co dělali za ten uplynulý rok. No a protože už sem ty lidi jezdí skoro stejný, tak si vždycky mají co říct. Už se těšíme i na ty, který třeba celý rok nevidíme, nějaký ty brusiče, hranaře a takovýhle lidi, že jo, tak jednou za rok je třeba vidíme tady a jak popijeme s nima večír, že jo, pokecá se a potom je tady ta harmonika, kytara, úžasný, že jo, úžasný. Do noci se zpívá, je to taková parta, že mrak lidí nám to závidí, když sem někdo přijede poprvé se jenom třeba podívat, tak nám to závidí, že prostě vůbec tohle to existuje a že to existuje tolik let, jako jo. No tak já mám třeba vždycky hroznou radost, když tady vidím nadšený lidi, který na nás koukají a co jsem si třeba všimnul, tak jsou tady lidi, kteří v 9 ráno přijdou a v 9 večer odcházejí, nehnou se ze svého místa. A to je pro mě to nejhezčí, co vlastně tady můžu vidět. Že někdo prostě má zájem o tu naší práci a líbí se mu to, co tady děláme. Protože to děláme hlavně pro ty lidi, aby se podívali a aby věděli, co to je sklářský řemeslo. No, my se vždycky sem vracíme rádi, protože je to pro nás, dá se říct, největší událost roku. Jako postavený, prostě to je jedna a celý život se organizuje podle toho, dovolený, všechno prostě podeštný nebo předeštnou, ale nikdy ne na termín deštný, prostě nedokážu si představit, že bychom nejeli. Jo, prostě je to to nejdůležitější, protože opravdu to řemeslo si to zaslouží a tu propagaci musíme dělat prostě rok co rok, aby se to dostávalo do podvědomí co nejvíce lidí. Největší takový ten pocit je ten, že prostě jsme tady už 21 roků a chodí čím dál víc lidí a ty lidi to baví, ty lidi se furt ptají, jo. A ty lidi to zajímá. A to prostě zahřeje u srdce člověka. Krásné trápení a já to ještě rozšiřuju se životem, tak pokračuje nám. No.